Přední kopanina opět musí přenášet jako první nějaký novinky, to znamená, my děláme rozhovor ve třech. Odpovídat budou chlapci ve dvou, ano, jsou to naši krajní hráči, to znamená Martin Les a Šimon Vik. Takže kluci, dneska výhra 1-0 nad Zbraslaví, která se nerodila snadno. Takže kdo se popere první s odpovědí? Šimon. No, tak máš pravdu určitě. To bylo těžký utkání, protože už to hřiště přece jen v takovém stavu, že je to hodně podmáčený, že teďka v posledních dnech hodně prší a je obecně velký vlhko. To znamená, že to nebylo úplně lehký pro ty techničtější hráče. Museli jsme si dávat pozor na to, aby nám náhodou ten balon nějak neodskočil a tak. A soupeř byl určitě nebezpečný, protože hrál hodně důrazně, snažil se to dojíždět už od první minuty. Ale myslím si, že jsme to nakonec zvládli dobře, jenom tomu prostě chyběl ten uklidňující gól na 2-0. Martin, řadí se mezi techničtější hráče, jak říkal Šimon, ten terén ti vyhovoval nebo nevyhovoval? No, tak je pravda, že je to těžší na tomhle terénu. Bylo to těžší, o hodně, než kdyby to bylo suchý, je to takový podmáčený, ale musíme si s tím poradit. Je to pro oba soupeře stejný. Jeden z nejlepších hráčů soupeře byl hráč Král s číslem 13. Jak hrál levonový hráč, často i na tebe tady hrál, takže jak tě větral? To určoval kdo, že byl nejlepší. Ono to neurčoval nikdo, ale z tribuny vypadalo, že byl velkým tahounem toho týmu. No, tak je pravda, že mě tam pak provětral, ale tak nedali gol, to je nejdůležitější a si myslím, že jsem splnil své úkoly. Šimone, ty jsi střídal a kuriozně si dostal, inkasoval ještě žlutou kartu, než si stačilo odejít ze hřiště. Pověz tam k tomu něco. Tady to něco vypadlo, chrániče nebo co? Já jsem se rozhodl, že si tam ještě vydám chrániče, protože mě nějak tlačili ke konci pak zápasu, ale ne, tak snažil jsem se nějakým způsobem už to hrát chytře. Takhle. Já bych tomu teda ještě dodal, protože když Šimon zjistil, že bude střídat, tak najednou vzal úplně největší sprint, co mohlo jít. Takže jsme mu říkali, Šimone, zpomal. A zeptali jsme se, jestli má kartu a on, ne, nemám. Tak si pak začal sundávat chrániče. Kluci, já, jak to vypadalo, měli jste pocit z toho závěru, že ještě bude drama, nebo že jak už to nějak udržíme a to vítězství bude doma? Nebo byli jste hodně nervózní v závěru? Ty už to nebyl, ale z lavičky. Ani, já si myslím, že ani ne, tak oni se samozřejmě snažili ty vysoký hráče, jako třeba Žižku a podobně, to znamená dobrý hlavičkáře, vysunout dopředu, aby tam mohli nakopávat ty balóny, ale já si myslím, že ten jejich herní projev byl celý zápas podobný, že oni se to snažili přece jenom dávat dlouhý, většinou tam na toho rychlonohýho záložníka nebo podhrotového útočníka, takže já si myslím, že jsme se s tím popasovali dobře. Hlavně nás tam zase podržel třeba Jirka Švarc, který se nebojí pro ty balóny, pro ty centrovaný míče si jít a vyboxovat je, protože já jsem tam nebyl jsem nervózní, určitě ne. Jak jsi se ptal na ten závěr utkání, je pravda, že on měl asi v držení víc míč, ale nějakou úplně vyloženou šanci neměli, no, takže já jsem se jako taky nebál, že to udržíme. Kluci, děkujem, rozhovor ve dvou, to poprvé na kopaně, to je výborný. A držíme palce do dalších kol, třeba raději se remizovali, jdeme do nějakého odskoku a chybí nám 5 posledních zápasů, drží palce. Jdeme na to. Díky. Takže poslední do party dneska konečně solo, jsme tady měli Šimona s Martinem, dělali rozhovor ve dvou. Takže oni se stydili k jeden přijít, takže prosím tě, tvůj názor na dnešní utkání, Zbraslav asi nejlepší soupeř, který jsem zatím přijel. Máš stejný pocit? No, asi s tou budu souhlasit, myslím si, že to bylo dneska hodně vyhecovaný z obou stran, i jakoby přišlo docela dost fanoušků, kteří tam taky mezi sebou měli nějaký konflikty, ale myslím si, že to mělo náboj to utkání a jsem rád, že jsme ho zvládli. Ty jsi dneska minule jsi střelil krásný gol v Třeboradicích, na dnešek jsi žádný neskoval? No, tak dneska mi trošku zvlhnul střelecký prach, takže jsem neměl žádnou šanci, žádnou střelu, takže ani nebylo z čeho. A měl jsem krásnou situaci, kdy jsi prostrčil na Ivo Flaxe, který běžel stát na brankáře, vystřelil brankář, vyrazil na bránu na roh. To znamená, tady mohla být asistence? No, mohla, myslím si, že Flaxík to udělal jakoby relativně dobře, chtěl to prostě propálit, no možná to mohl zkusit dát na zadní, ale tak to už je v té rychlosti, pak se to takhle po zápase se to radí snadno samozřejmě, ale myslím si, že jako škoda, že to nebyl gól, ale nevyřešil to úplně špatně. Oba týmy proti sobě nasadili zkušený matadory, na straně z Braslavy hrál Žižka, Sedláček, Král a na naší straně se už se vrátil do stavy Tomáš Pešír, Tomáš Poláček. Jaký to byly boje tam v tom středu pole mezi těmihle playerama? No, tak
jako my už jsme zvyklí od Poliho a od Pišty, že nám pomáhají a nepomáhají nám jenom jakoby tím, jak dobře hrajou, ale i tím, jak na nás mluvějí a jak nás posouvají i při trénincích jakoby dopředu. A s těma soupeřovými hráčema, no tak bylo to takový trošku důraznější dneska, ale myslím si, že jsme to zvládli všichni v pohodě. Co rozhodčí Cichra, mladý rozhodčí tady mezi těmi matadorama, jak to tam dokázal ustát? No, myslím si, že to měl hodně těžký dneska, že mu právě ty matadoři mu to dávali trošku sežrat občas, ale tak jako nakonec to asi tak nějak jako ukočíroval, no, dohrálo se to, takže dobrý. Plážo, děkujem a držím palce do poslední třetiny podzimu, která začne za týden na Admíře a budeme se těšit na další zápasy. Super, díky, snad navážeme na tuhle výhru a uděláme další sérii. Dík.